Ke mně, ke mně, ke mně, ke mně. Tady, hop. Dobře. Hopka. Dobře. Tady, šipa. Pombalu. Tady, hop. Kedy tady, hop. Tady, hop. Jo. Ježiš, to nejde. Šňátko. Už to si ten objektiv mohl trošku namazat ten okraj tady tím a to bys viděl, jak by ti po něm šel. Ne, tak jo, ne. Skin, dobře? Prosím. Alfí. Jsi to dal k sobě, víš? Když chodí za tebou. No tak to vem ty a toč. Jenom to otoč. Je to točí. Tam to vidíš, no. Moc blízka to není ono. No já vím, tak co mám dělat. Tak se ho zavolí. Alfí. Pojď tam. Pojď Alfíčku. Ježiš. Alfínku. Ukaž. No teď ho můžu zabrat. Podrž mi. Beruška, zničená, Alfíček. Alfí. No, teď jsi krásný. To je nejkrásnější z rodu Alfínku. Alfí, kuk. Alfie, kuk.